Dámy a pánové, přivítejme Jaroslava Seiferta. Děkuji. No, bylo to trochu lichotivý představení, tak já nevím, já to nějak zkusím tady. Někam musím vrátit tady. Tak chodím do fabrik už spoustu let, já jsem původně pracoval v manuální profesi, přežil jsem socialismus docela úspěšně, pak jsem vstoupil do této nové doby a pracuji jako vzdělavatel, lektor, coach ve velkých továrnách. Teď jsem přemýšlel, jak bych to charakterizoval, tak takový nejmenší zákazník, pro kterýho pracujeme, má asi 200 zaměstnanců. Jinak pracuji pro velké organizační celky. No a protože nemám řeč strategických manažerů, mám řeč dílny, tak pracuji od úrovně provozního managementu dolů, čili od mistrů, předáků, podělníky. A já bych vás do ty exkurze do těch továren rád pozval. Mám dva takové dílčí rámce pro ten pohled do těch továren. Jeden jsou současné fabriky, ať už jsou řízeny německými koncerny, japonskými koncerny, Američany, Frantíci taky něco řídí, no oni si to tu tak hezky rozdělili, tak jednak do těchto fabrik se podívejme a jednak bych rád udělal exkurs čas od času do vrcholu industriální doby a to je do Baťova koncernu. To proto, že se stále máme co učit z té doby. Ono to fungovalo, byl tam extrémní zájem na sociálním rozvoji, možná dneska dokonce se mluví o určitém sociálním utopismu. To jsem popsal, tady je jedna fotka, já jsem nesplnil požadavek organizátorů na velikost těch fotek, bohužel v těch továrnách se fotit nedá, je to ukázka jedné haly, na který stále působíme, která už dneska vypadá jinak, protože znakem té současnosti, té soudobosti je nejenom flexibilita lidí, ale flexibilita prostředí. Takže kdo je trochu ze strojírenství a zeptám se, je tu někdo ze strojírenství, abych tak měl přehled. No, moc se rukou nezvedlo a tak vítám, jak se jsou jmenovce. Tak ty budou vědět, že udělat obráběcí stroje takový, že se dají posunovat na kolečkách a to je poměrně kůmšt a že takovýhle moderní technologie také vyžadují jiného člověka. My jsme dřív byli zvyklí říkat dělníci, za Bati se říkalo spolupracovníci a nyní mluvíme o montážních pracovnicích, montážních dělnicích, operátorech. A proč to vlastně je tak? Protože v soudobém průmyslu je mnoho pracovišť, kde už člověk může pracovat, ten, kterýmu jsme říkali dělník, může pracovat odděleně od strojů. A vlastně operátor je osoba, která specifickým způsobem komunikuje se strojním zařízením. Takže se stalo to, že nepotřebujeme už ani tak lidi, kteří jsou šikovní manuálně, fajn, když jsou, oni se to naučí, případně se to zaučí, velmi mnoho lidí se rekrutuje například ze středních škol, také z vysokých škol a pak se teprve naučí tu práci, ale my daleko víc potřebujeme, aby byli schopni například prezentovat v malých týmech své myšlenky, protože součástí práce se stalo zlepšování. No a kdo to nepochopí, tak má smůlu. Já budu ještě trochu mluvit o tom, jestli je dobrý, aby ten člověk zlepšoval doma, jak se tomu často děje, a pak přines ten zlepšovák a uspořil. Teď jsem byl ve fabrice, kde tým 11 lidí uspořil 50 milionů. To je docela slušná úspora. Víte, kolik za to dostali? Dohromady 100 tisíc. No to je nějaký nepoměr, že jo? A za toho Bati jsme mluvili o podílu na zisku a na ztrátě, budu o tom mluvit dál. A tak vidíte, jak to dneska je a je-li zlepšování součástí práce, tak já kladu otázku, kdy má probíhat. Má probíhat v práci nebo doma. No a proto potřebujeme lidi, kteří prostě tu práci přijali za svou a kteří potom nebudou uvažovat způsobem,
který jsem tu nabít, protože musím říct popravdě, já sám nevím, co je správný. Je správný postup těch firem, který vyplatí 30% z úspor za první rok a potom ostatní je jejich exponenciální zisk, anebo je správný ten přístup, kdy za tu úsporu v milionech dám klíčenku a tušku? Tak si zkuste odpovědět sami. No, jsou tu prostě takovýhle třeba věci, když chodím do té práce. První položka, až do dalšího dne o práci nevím. Dělám od do, odejdu a jdu domů a mám svý kamarády, svou rodinu a svý zájmy. Kdo z nás, který jsme tady v sále, to zažívá? Teď se dívám. Já teda ne, já tu ruku... Tak těm, který to mají, těm blahopřeju, strašně tomu fandím a říkám toho Baťu teďko. No jak to bylo tam? Bylo spočítáno, že v republice je týden šestidenní pracovní a pracuje se 48 hodin za týden. U Baťů se pracovalo 5 dní v týdnu a pracovalo se jenom 40 hodin. A přesto lidé vydělávali 3x víc, než byl obecní průměr. No to je docela fajn, ne? A vypadli z fabriky, která byla postavena modulárně v Zeleni, což víte z fotek Zlína, a šli na sportoviště, šli do obchoďáků, šli do společenského domu, do klubu, do kroužku a vycházelo se ze sociálního předpokladu, že ten manuální pracovník, podotýkám, že to byli převážně mladí lidé, od 14, 15 let do 35 jich pracovalo v koncernu 70% a koncern měl ve špičce 36 tisíc lidí. To je ohromující číslo. A ty lidi měli 50 hodin týdně pro sebe a pro svou rodinu, pro svý přátele. A když měli rodinu, tak mohli o neděli chodit do studijního ústavu, jak víte, a rodině se předváděli ty technologické vymoženosti a takhle se děti učili. Čili ta praxe nebyla taková, že by mohl se jít dívat synek nebo dcerka do továrny, ale praxe byla taková, že se starali o tu plochu maličkou, která přiléhala k jednomu z tisíců domků, kde ti lidé mohli bydlet a bylo tam stále za čím jít. Čili já fandím tomu, ano, ať jsem slušně zaplacený a můžu odejít a můžu se věnovat své rodině. Moc nefandím tomu, co je popsaný dál. Jo, nosím si práci domů, když jako ji odnést nemůžu prostě, tak jsem tam přes čas. Do práce se netěším, protože mě to stresuje a celý můj volný čas je zabitej, protože prostě myslím na to, jaká hrůza to bude další den. Což se některým lidem stává. No a pak je tu ten extrémní případ, máme jednu velkou firmu, dělají to tam moc dobře s lidma, také tomu fandím, protože je to firma, která prosperuje. Nejvíc zlepšováku je v sobotě, o neděli přihlášených elektronickou cestou. A nemluvím o jednotlivých nápadech a nemluvím o statisících. Přínosy jsou v milionech. No, tady pak jsou pár otázek, proč tam chodím. No, řeknu, že to musí každý vědět sám. A mně se docela líbí odpovědi, když pracuji s těma dělnickýma týmama, s těma týmama operátorů, když řeknou, no já sem chodím si vydělat. No proč ne? Konečně to je docela fajn, ne? Že se stará o sebe a o svou rodinu. Ovšem, co chce zaměstnavatel, to je zřejmé. Zaměstnavatel chce stále něco navíc. Nejhorší varianta je ten konec, ani vlastně pořádně nevím, proč tam chodím, prostě já musím. A odpověď, že musím chodit do práce, je velmi častá a musím přiznat, že někdy na to má vliv i ta lokalita, protože není snadný tu práci opustit. No. Ideální představa je, že podnik je dobrovolné sdružení. Ty velký podniky, ty klamou tělem, jo? Když si představíme automobilku nebo obrovský produkční závody, kde pracuje 5-7 tisíc lidí, já jsem pracoval taky pro železárny, třeba Vítkovice, Třinecké železárny a podobně, tak to si neumíme představit, prostě tu kulturu. A přesto ona klame tělem. Ale ve skutečnosti tam máme jednotlivý provozy, jednotlivý dílny, které jsou vyhledávány a představují opravdu ryze dobrovolné sdružení. Prostě žádal jsem o to, abych byl na tu dílnu přijat. No, když lidé říkají, musím do práce, tak se jich ptejme, kdy chodí pod bodáky, kdy chodí bez bodáků a pak se jich ptejme, jestli tam jdou každý ráno dobrovolně.
No a vytvořili jsme s kolegama takovou myšlenku, že někteří jdou ráno dobrovolně a už se těší v autobuse a přemýšlejí o tom, co dneska zlepším. Někteří jdou a to má ten Tomáš na tom grafu, těch 16, který zhoršují, a už si říkám, sakra, kdybych dneska něco zhoršil. No, ale kolik jich je, že? Tak, já pracuji s tím prostředkem. No, chtěl jsem říct ještě k tomu Baťovi, moc dobrovolný to nebylo, u Baťi byla vynucená realita, vynucená loajalita. Baťa jako osoba, jako první Baťa, Tomáš Baťa do roku 32 dokázal jako i urazit, ale fakt je ten, že lidi neodcházeli. Ještě řeknu proč. Poslední znak dobrovolnosti, vy jste mladý obecenstvo, tady skvělí lidi, tak znáte Wikipedii a uvědomme si, že na centrále sedí 150 lidí zaplacených z dobrovolných příspěvků a 100 000 lidí pravidelně vylepšuje texty na Wikipedii. Ryze dobrovolný spolek. Nebere ani z reklam, nebere ani za to, že by své informace prodávali. Takže dobrovolné sdružení existuje. V roce 1924 u Baťů byla vymyšlena převratná věc. Přišel s tou iniciativou Baťa a pomáhal mu Čipera, je to prostě popsané v literatuře, byla zavedena samospráva dílem. Osoby ve složení od 40 do 60 osob, byla udělaná technologická změna, změna toku procesu, takže se mohli podílet na zisku a na ztrátě. I ta ztráta je důležitá a ty peníze se jim přičítaly nebo odčítaly z osobních kont. Poznámka osobní konta úročená 10%, takže to bylo poměrně zajímavé si tam ty peníze nechat. Těsně před válkou, málo kdo to ví, Baťa součet peněz jeho zaměstnanců a vedoucích pracovníků na, účet, na účtech dělal celkem víc, než byl tehdejší majetek komerčních bank v Československé republice. Samospráva dílen byla úžasná věc, na tom zisku ztrátě se nepodíleli všichni, podílel se mistr, podílel se správce toho objektu, který ručil za dvě dílny a podílela se zhruba 1/3 zaměstnanců podílníků. Do dneška to nejsme schopni zavést, protože zkuste tomu zaměstnavateli, který si tady hraje na týmovou práci a na týmovou spolupráci, zkuste mu říct, to by bylo fajn, aby se ti lidé podíleli na zisku a na ztrátě. Za prvý lidi nebudou chtít se podílet na ztrátě, protože řeknou, za to my nemůžeme. A za druhý, ten zaměstnavatel prostě na tuhle tu hru nepůjde. Takže někdy se ta týmová práce stává prostě není spojená s tím odměňováním a pro lidi to je Potěmkinova vesnice. To je škoda teda, samozřejmě. No, je tady citát Jan Antonín Baťa, 1936, kniha Spolupráce, já ji vřele doporučuju, tak tam on doslova říká v úvodu toho citátu, spolupráce není zabahněný klid. A já jsem strašně šťastný, když přijdu do firem, kde je zdravé ovzduší i toho konfliktu, protože továrna bez konfliktu je prostě nesmysl, jako nemůžeme všichni pochodovat slepě a slepě kývat. Poslední příběh, Stanislav Křeček, hlavní účetní koncernu, v roce 1930 chtěl získat práci, zeptal se svého kolegy, s kterým byl na vojně, jak to má napsat. A on mu napsal, a on mu řekl, no napiš na osobní oddělení a napiš, že jsi ochotný dělat cokoliv za cokoliv. A on to napsal a byl přijat. No to je úžasný. A já se ptám, kolik z nás je tak sfanfrněných do nějaký firmy, do nějaký práce, že řekne, no, ať nežeru prostě, jdu tam, chci tam. Setkávám se, jako mám osobního kamaráda, toho pana Nováka, co jako tím krizovým manažerem, no máme faktický případy jako z Vítkovic, že přišli lidi a chtěli pracovat v tom restrukturalizačním týmu a řekli, já nechci odměnu, já se to chci s vámi naučit. Ale musím říct, že na dělnický úrovni jsem se s tím nesetkal, spíš na umělecko-řemeslné. Poslední, na to jsem docela pyšný, že existují taky továrny, kde se to teda nechá lidem úplně uzákonit, tak to je příklad jednoho zákona, kdy si to 100 lidí udělalo a 100 lidí se, platí to již 11. rok a každé 2 roky to kontrolujeme společně s nima a s managementem.
Přeju vám zvyšovat si sebedůvěru, nesedět na fleku, mít odvahu se prostě sebrat a říct, já si chci vyjednat podmínky a mít odvahu, když si je nevyjednám, říct naschledanou, protože život je změna a příležitostí je moře. Přeji vám hodně úspěchu. Děkuji.